Hezký den, milí diváci. Dovolte, abych přivítala ve studiu našeho oblíbeného doktora Honzu Vojáčka. Ahoj. Ahoj, ahoj, děkuji za pozvání. Rádo se stalo. Diváci se ti taky vyžádali, nejenom my. Tak mám radost, že jim dává smysl to, co tady spolu tvoříme. Moc jim to pomáhá. Každé ty reakce byly teda hodně silné a psali, že jim to moc pomáhá. Mm-hmm. Honzo, zeptám se, jak se máš a jak se ti vede v té koronavirové době? Občas by se dalo říci, že se až trošku stydím, že jakoby žiju ve své bublině tvorby reality, kde vnímám, jak ty procesy se dějí, jak jsou svým způsobem pro lidi náročné, protože je potkávám skoro každý den v ordinaci a zároveň něco ve mně pořád silně a silněji se jaksi buduje ten pohled toho, že opravdu se to děje pro něco a že to je zcela v pořádku a že je to zcela nezbytné pro nějaký náš jak individuální, tak společenský vývoj. Protože pořád to můžeme sledovat ze dvou stran, ze dvou úhlů pohledu, že někdo se nás snaží zbavit o nějaký svobody, hodnoty svobody, nebo že nás ten koronavirus jaksi nějakým způsobem trestá na té naší cestě a výrazně nám stěžuje život, tak to je ten jeden úhel pohledu a pak je ten druhý úhel pohledu, že to je opravdu nějaká dosti silná, intenzivní škola života, o které jsme si nemysleli, že přijde a asi bychom si ji svým způsobem nepřáli, ale je tady. A teďka velmi záleží na každém z nás, jak se k tomu postavíme, jaká bude ta reakce a co si z toho odneseme. A co se v té škole života máme naučit? Nebo promiň, co se v té škole života máme naučit? Za mě je to vlastně utlačení toho vědomí z vnějšího světa reality do té vnitřní. Tady u tom opravdu určitě padá mnoho slov už a za mě to je stoprocentně tak, že vlastně ta teorie toho, že my si tu realitu tvoříme, tak za mě je čím dál víc očividná. Že ta realita, která do té doby byla považována za jakousi normu toho takového vnějšího objektivního rámce těch našich životů, které jsou jasně dány, co jak máme dělat, co musíme, co nemůžeme, takže tyto základy se rozpadají a ta iluze se bortí a ta iluze je, že existuje něco jako vnější objektivní rámec, ale že naopak existuje pouze jedna realita toho daného člověka a to je ta subjektivní realita, kterou on si neustále tvoří svým způsobem vnímání, svým vnitřním světonázorem, svým systémem přesvědčení. A to, co vidí, je opravdu to, co si on sám projektuje. A to je alespoň můj způsob vnímání světa a vede mě k tomu právě i ty nejrůznější, řekněme, zprávy, informace, které prezentuje i Honza Rák z pohledu kvantové fyziky, kvantové mechaniky, že my neustále jsme tím subjektivním pozorovatelem věcí, chodu dějů a my neustále jenom rozhodujeme na základě svobodné vůle o naší reakci. A tu reakci můžeme pozorovat a tím se učit o sobě. A když vidíme, co se děje za ten poslední rok, tak co se děje? Je vytvořen obrovský tlak na nás, na naše zdraví, na systém tělo-mysl. Takže ten jak je asi ta entita toho viru, ať je to živá entita nebo není, o tom se furt vedou spory, že viry se zasekly někde tak na půl cesty, tak vlastně uvede ten systém do nějakého stavu, pokud se vlastně ten náš lidský organismus, ta naše lidská bytost s touto jakousi entitou setká. A dokonce opravdu mi někteří mý klienti popisovali, že měli pocit, jako kdyby do nich vstoupila nějaká entita v době, kdy chytli koronavirus. Jo, takže jako kdyby se to nějakým způsobem
propojilo ty bytosti, ta naše lidská, s tou bytostí toho viru. A teď z toho něco vzniká. A buď z toho vzniká to, že si toho skoro nevšimneme, nebo máme nějakou drobnou rýmu, nebo ztratíme čich, nebo něco postupně se, řekněme, zhoršujícího, více závažného, více těžkého, až třeba dokonce srážka s touto entitou může znamenat smrt. A za mě prostě je to opravdu učitel toho, aby jsme poznali více sami sebe. Aby jsme poznali, jaký vztah máme k sobě, jakou realitu jsme si do té doby tvořili, čemu jsme věřili, jaký systém přesvědčení jsme měli, jakou odolnost jsme měli. A tady tohle je vlastně, kde to takzvané vysvědčení, které se prostě při srážce s tou entitou vlastně podle mě odehraje. Čili vnímá, že koronavirus nebo ten virus jako takový má svou inteligenci? Já nevím, jestli má tu inteligenci vyhodnocuje, přímo kam ten až virus, může zajít, ano. Ale já vnímám, že inteligenci má celý ten prostor. Jo, to znamená celý ten prostor, ve kterým se všechno děje. Mm-hmm. Můžeme to tady nazvat tou naší planetou Zemi a tím jejím vědomím, do kterého patří ty střípky našeho vědomí, tak ty další střípky toho vědomí je vědomí Země jako takové, můžeme říct těch rostlin, zvířectva a tak dál, a zároveň rozhodně všech těchto mikroskopických organismů nebo mikroskopického světa, jako jsou bakterie, viry, plísně, parazité. Mm-hmm. Protože já toto vnímám už dlouho i u mých klientů, kteří například řeší chronickou a teď něco. Boreliozu, EB virózu, chlamidiózu, E. coli, mykoplazma. Pořád ještě existuje to přesvědčení, že to jako chytnem někde. Jo, že prostě to chytneš na ulici. Jasně. Chytneš to od partnera. Chytneš to v tramvaji. Chytneš to někde. Já osobně, prostě i když je to lékařsky kacířská myšlenka, tak já na to nevěřím. Já věřím na to, že v tom prostoru jako jeden celek je ta inteligence. Ano. A v té inteligenci toho prostoru, mimo jiné, teď z nějakého důvodu, ač je jakéhokoliv původu, vyvstala tato entita, která prostě a jednoduše se rozšířila po celém světě. Takže je to tak, jak všichni máme, jak vidíme, je to globální záležitost, není to nějaká lokální záležitost. A kromě toho, že je globální, takže působí vlastně celolidsky, tak působí na jednotlivé společnosti v tom daném, v té dané lokalitě, třeba České republiky, Evropě, v Americe, v Asii to bude jinak, v Africe to bude jinak, tak působí potom na tu poslední vlastně naší úroveň té naší jednotky jako člověka a na tu jednotlivou potom úroveň těch jednotlivých systémů. Takže je velmi zajímavé, že každý nebo mnoho lidí má vlastně jiný ten průběh. Jo? Že někdo má víc průběh, který je víc teda primární do toho orgánu plic, ale velké množství lidí má střeva, ledviny, můžou to být srdce. Prostě je to víceméně onemocnění cévní, kde vlastně ta mikrocirkulace a to vedení vlastně toho našeho základního životadárného krve někde v těch daných systémech se dostane do problému, může tam docházet k trombotizaci a dalším zánětlivým jiným, řekněme, projevům. A jako kdyby si ten koronavirus, ta entita, hledala ty slabý místa. Mm-hmm. Slabý místa ve společnosti, slabý místa u konkrétních lidí, u jejich konkrétních orgánů. A proto pro mě to není náhoda, ale je to jakási inteligence, která nás má ne strestat, ale vyškolit. Mm-hmm. Vyškolit. Je to prostě... Nebo taky vystavit účet. Vystavit účet svým způsobem. Ano. A zároveň vyškolit. Protože si myslím, že opravdu se v tom dá najít spoustu i dobrého. A dá se najít i to v tomto vedení, odkud, kam nás to vlastně vede. Já často, když
mám klienty v ordinaci, tak říkám, pokud najdete benefity své nemoci, tak jste na nejlepší cestě se uzdravit. A to není vůbec jednoduché, protože člověk řekne, jakou může mít jaký benefity může mít rakovina, roztroušená skleróza, deprese, úzkost, cukrovka. Jo, co to je? Jaký může mít benefity? Ale v okamžiku, kdy vy překročíte ten rámec, že to není možné, že by mohla mít nemoc benefity, tak je tam postupně začnete vidět. A to vede ty lidi k tomu, co je potřeba v sobě přenastavit, posunout, změnit, aby ty benefity získali, jako by si je vytvořili sami a nepotřebovali k tomu tu nemoc. A já jsem přesvědčený, že tato entita tohoto koronaviru vlastně zprostředkovává akorát velmi razantně to samé. Jo? Takže doteď to bylo takhle, tak to teda ne. Takhle dál, tady po tomhle světě chodit nebudeš. Strážka, reakce, nějaký výsledek. Od velmi mírného průběhu až po smrt. V žádném případě nechci, aby to vyznělo, že si teda jako přeju koronavirus, ale co si jako od srdce přeju je, aby jsme využili toho, té situace. Protože v okamžiku, kdy to přežijeme, někteří bohužel ne, s těma je potřeba mít soucit, s těma blízkýma, tak je potřeba si z toho právě něco odnést, aby to mělo ten smysl. Že ten smysl není jenom se tady zdrtit a drtit opatřeníma a žít ve strachu, jestli už mě to sklátí nebo nesklátí, ale něco si z toho prostě odníst, co je tím smyslem té inteligence toho prostoru, ve kterým se prostě něco vyskytlo takového. A já nevěřím osobně na náhody. Honzo, ty se vlastně snažíš tom najít právě ty benefity. Když už to teda je tady mezi námi a nějakým způsobem to pracuje s určitou inteligencí, že to vyhledává naše slabé místa, tak hledáš tom ten benefit, že třeba tím, že to ukazuje, kde máme slabé místa, takže na to máme zapracovat. Když to postihne ledviny, víme, že třeba málo, tak vlastně když na tom člověk přemýšlí, tak se třeba zjistí, že málo pil, nebo jakože tekutin, myslím, a že třeba i ty ledviny jsou vztahy, že si má i některé věci porovnat. Čili ta otázka míří tam, jestli tenhle způsob viru hledá jenom fyzické nebo i psychické nedostatky v tom člověku. Já samozřejmě nevím, mohu dát jenom... Ale máš to nějaký způsob vypozorovaný? Mám něco vypozorovaný a mám z toho nějaký pocit. Ano. A ten pocit je, že pokud prezentujeme, že jsme systém tělo, mysl, duše, ano, tak on vyhledává slabý místa ve všech těchto třech systémech. Proč si to myslím? Protože někdy se jeví, že to odnesou lidé, kteří na první pohled fyzicky jsou na tom relativně v pořádku. Relativně v pořádku znamená, že nemají žádnou chronickou chorobu, neberou žádné léky, nejsou silní, obézní nebo v nějakým vysokým věku. Jo, to je takový ten častý argument. Je to opravdu šílená hrozba, protože jsou i mladí lidi zdraví, nemoc těžce. Ano. Já jsem přesvědčen o tom, že ne všichni jsou ti, co jsou jako relativně fyzicky zdraví, že jsou úplně v pořádku a v pohodě. Čili ta definice zdraví podle Světové zdravotnické organizace, jak ji často zmiňuji, je, že to je stav celkové fyzické, mentální, sociální, estetické rovnováhy, pohody. To je zdraví. A jsem přesvědčený o tom, že kdo je takto zdrav, tam se ho ta entita viru opravdu nedotkne. Ale kdo takto někde ty slabá místa má, to znamená něco přehlídl, něco neměl čas řešit, chuť, náladu nebo vědomí, tak ten může se stát, že ho vlastně ten koronavirus nějakým způsobem doběhne a znovu zase upozorní na to,
že to asi úplně v pořádku nebylo, přestože to je třeba hubenej sportující člověk. Mm-hmm. Čiže hubenej sportující člověk ještě neznamená, že je na úrovni tělo, mysl a duše ve své pohodě, rovnováze, zdraví. O tom jsem 100% přesvědčen, protože znám velké množství lidí, kteří sportují, jsou hubení, mají infarkt, nebo skončí prostě u mě v ordinaci a vlastně se jim rozjede nějaká nakonec nemoc, přestože se jeví, že jejich životní styl je v pořádku. Takže za mě opravdu by bylo dobré se jenom jako sklidnit, protože ten strach to všechno přehlušuje. Ta krize, jo, toho takového krizového managementu, jo, to znamená, tady někdo onemocní, jde do nemocnice, kdo se postará o rodinu, firma nevydělává, protože je zavřená. Jo, to znamená, že hodně si to strhává pozornost, samozřejmě tady tenhle krizový management. A já bych velmi chtěl, aby jsme se kromě tohoto krizového managementu, kde se musíme postarat o rodinu, nějaký peníze ještě vydělat, tak aby jsme přece jenom měli ještě prostor, chuť stáhnout to do toho vhledu do sebe a udělat si takovou svoji jako vnitřní revizi a říct si, OK, tak přežil jsem to, bylo to náročný, bylo to nepříjemný, o čem to prostě hovoří o mně jako o systému. O mně jako o systému. A až třeba nemusí člověk hned se teď vydat, já nevím, do Tibetu, anebo, jo, rozumíš, nemusí teďka hned dělat nějaký harakiri, že okamžitě začne ukončovat nějaký vztahy, který se mu jeví už dlouho, že jsou nefunkční, nebo hledat nějakou vysněnou práci, když teďka firmy jsou v problémech. Mm-hmm. Ale z úplného klidu si jenom říct, fajn, je to nějaká informace, a až teďka, když se to začne celé jakoby sklidňovat, kdy postupně ty opatření se začnou rozvolňovat, tak já se nevrátím do toho původního mýho nastavení, protože mi bylo sděleno, že toto původní nastavení není zcela zdravé, není zcela harmonické, bylo takto prověřeno, mm-hmm. Takže co mohu udělat pro to, abych tuto svoji harmonii obnovil? Protože každý, když se sklidní, tak ví, kde má nějaký ten slabý bod, to svoje místo, takovou tu třecí plochu, každý to někde cítí. Jo, ví, že já až od úplně jednoduššího, že chodí, já nevím, pozdě spát a hledí do obrazovek, až po to, že jak si říkala, třeba nevypije přes den žádnou vodu, mm-hmm. nebo že prostě mu je úplně jedno, co vloží do úst, mm-hmm. stran stravy, a nebo že prostě má de facto velmi nefunkční vztahy se svojí rodinou a jeví se, že to je třeba tím, že oni mu ubližují schválně nebo něco podobného. Prostě ta revize vnitřní z toho klidu může znamenat, že ten člověk získá to, co vnímám, že z té situace může být to nejcennější. Protože tím vyzíská ten smysl toho celého. My teďka vidíme, že lidé čím dál mají menší ochotu dodržovat nějaká opatření. No ale proč? Protože nemají důvěru a nedává jim to smysl. Proto se to sype celý tady tohle a ta vláda neví, co s tím a mění jednoho za druhýho a je to vlastně prašťák uhoď všech, pořád dokola. Protože tam není smysl a není tam konzistence a není tam důvěra. Ale toto, když si lidé uvědomí, že oni tohle mohou nalézt v té situaci, že to celý má nějaký smysl, že mohou hledat v sobě hlubokou důvěru, že to má smysl, který si mají odníst. A že třeba potom konzistentně budou systematicky hledat nějakou novou cestu ve svém životě, aby jsme vytvořili to, o čem vlastně voláme, což je nějaký nový normál. Ne se vrátit do starého, ale vytvořit nový normál, ale nikdo, takzvaný standard, ale nikdo neví vlastně plus minus, co to má být. Jo? A já jsem přesvědčený o tom, že když to každý bude hledat v sobě, takže se to potom samo ukáže. Protože když já pro sebe si najdu svůj zdravý standard, zdravý standard, no tak přece se stanu prvním ostrůvkem, první jiskřičkou toho, že třeba to bude druhý, který najde svůj standard zdravý, třetí, čtvrtý.
A naraz z toho bude opravdu zdravý standard, ze kterého už vzejdou úplně jiné hodnoty, vzejde z toho úplně jiná energie, úplně jiná nálada, úplně jiná sounáležitost, úplně jiný souznění, ale přitom to vyjde ze mě. Já nemusím budovat teďka nějaký systémy světového nového řádu. Mně stačí si udělat ten svůj řád vnitřní. Protože jak jsem mluvil o té definici zdraví Světové zdravotnické organizace, tak desetiletí ji nesplňuje oficiálně 70 až 95% lidí. 70 až 95% lidí má velkou pravděpodobnost, že při srážce s entitou koronaviru má problém. A to je náš normál, starý. To znamená, já říkám, každý z vás si vytvořte svůj nový normál, nový standard, kde budete v těch 5% toho opravdového zdraví. No jak by měl ten nový normál vypadat? Dej nám nějaký tip, nějakou představu. To je, on zatím, já neznám toho jakousi univerzální radu. Já mohu vycházet z předpokladu, co to je pro mě. Jo, to znamená, pro mě je to to, že jsem plně zodpovědný za svoji realitu, za své reakce a za svoje zdraví, za svou životní energii. Jo, to znamená, že tím, že jsem za to zodpovědný, tak činím, konám tak, abych si toto udržel a tvořil. Součástí toho je, že chci budovat a kultivovat svoji tedy životní odolnost a pevné, zdravé vztahy. Se zdravýma hranicema, jo, to znamená, že to není jako nějaká bezbřehost, ale jsou to jasně dané hranice, že každý ví, co si, jak si může ke mně dovolit, já mu přesně ukážu, co to je. A zároveň s tou láskyplností, ale pevností, si buduju svoje zdraví a svoje vztahy. A takto jednoduchým, prostým způsobem života, můžeme to nazvat i minimalistickým způsobem života, protože mě minimalismus a prostota dává vlastně obrovskou svobodu. Minimalismus a prostota pro mě je zbavení se teď, když se stěhujeme většiny věcí. Že nakonec člověk zjistí, že mu stačí 20% věcí. Přesně. Jo, to znamená zbavení se věcí, domeček, zahrádka, les, příroda, smysluplná práce, navazování smysluplných vztahů, smysluplná komunita, ve které prostě lidé na podobné vlně energii, zájmu, to hezky mezi něma prostě ladí, proudí. K tomu smysluplná práce, tedy co pocitově cítím, že je to moje a kam se rád vracím a kam rád tu energii a čas investuju, tak tohle v kombinaci se zdravým spánkem, vystavováním se zdravému světlu slunce, omezení modrého světla, kvalitní stravy, pohybu, vody, je můj zdravý standard. A já osobně jsem přesvědčen, že toho je schopen v rámci možností docílit každý, každého věku. Protože když budu mít 80 let, tak mohu jíst méně, mohu spát více, mohu se hýbat v rámci možností, mohu předávat nějakou životní moudrost, mohu mít zájem o svoje okolí, mohu mít zájem předávat některé svoje, řekněme, zkušenosti. Často lidé staršího věku řeknou, mladí o to nemají zájem. Je to pravda i není. Myslím si, že ta taková obnova vztahu mezi generacema je absolutně zásadní. Jo, že my dneska chceme ty starší lidi jako vytlačit někam na okraji společnosti, někam do nějakých domů, domovů, oni jsou už ti hloupí, senilní. Tak myslím si, že ta mezigenerační komunikace je velmi důležitá a navazování těchto vztahů a komunikace. A tohle dá zase nádherný rozměr tomu celému životu a té naší společnosti. A to přece není utopie, to, co říkám, podle mě. Vůbec ne, naopak. To mi připadá jako hezký standard. Ano.
A proč ho 95% lidí nenaplňuje? Protože kdyby ho naplňovalo, tak naplňují definici zdraví. A díky tomu, že nenaplňujou, tak já jsem přesvědčený o tom, že díky tomu, že nenaplňujeme jako společnost a jako globální společnost, tak prostě ten prostor, ač rukou toho, nebo takto, nebo takhle, vytvořil podmínky pro to, aby jsme to konečně uviděli. Ale nejenom v epidemii chronických onemocnění, kde to bylo evidentní. To jako lidi za stolik nějak nevzalo za srdce. Jo, prostě milion diabetiků, no a co? Jo, desítky, stovky tisíc autoimunit, onkologií, kardiovaskulárního onemocnění. Asi, to je, tak prostě máme léky, máme lékaře, tak co, jedeme dál. Ale teď to lidi prostě za to srdce vzalo a vzalo je to i přes tu palici. Jo, prostě vzalo je to přes tu palici, je to ta pomyslná facka, je to vykoupání v tom bahně a já jsem přesvědčený o tom smyslu, že je to jenom vlastně, hele, ty v tom bahně už jsi, ale ty jsi to neviděl, ty jsi to neviděl prostě. Teď je to jenom ještě hlouběji, ještě tě tam prostě podržím víc. A buď to dáš, nebo nedáš. Když to dáš, tak koukej z toho bahna vybruslit. Takhle to mám já. A takhle vnímám celou tu situaci teď, co se děje. A co bychom si z toho mohli odníst hned, teď, dneska, zítra, ale ne z nějaké zase dramatické akce, ale tak, jak říká Jirka Ledvinka, z toho klidu. Ono prostě to nejde totiž vymyslet. Jo? Protože když to chceš vymyslet, co chceš vymyslet na tom, že máš rok zadřený podnik, že jsi závislá na nějakých dávkách, jestli ti dají stát příspěvek, nedají ti příspěvek. Co chceš vymyslet na tom, když ti blízký lidé těžce odnášejí covid nebo dokonce umřou. Prostě co na tom chceš vymyslet? Na tom nejde nic vymyslet. Ale když se ponoříš za tu mysl, tak na povrchu může být ta bouře té mysli, že to je všechno špatně a že by to mělo být jinak a jako dřív, aby jsme mohli cestovat a teď na nás vymýšlejí různé ty další vychytávky z covid pasy a dalšíma věcma, to uvidíme všechno, jak bude. Ale za mě je to prostě o tom klidu. Zkusit jít za tu bouři té mysli. Jo, já vím, že to emocí, je těžké. Emocí, veď, emocí. Emotion z toho anglického je E, jak už Albert Einstein, energie E rovná se MC na druhou. Ano. Je to něco, co nás má rozpohybovat. Jo? Akorát záleží, jaký typ té emoce to je a z jakého kontextu a pozice se ty emoce jak si dějí a vyvěrají. Pokud jsou to neustále emoce toho nižšího řádu, jak se dají nazvat, nebo i z hlediska té jakési rezonanční charakteristiky těch nízkých vibrací, což jsou takové ty, řekněme, strach, nejistota, závist, chamtivost, já tam třeba považuji i lítost v tom mým vnímání, tak z tohohle hlediska těchto nízkých vibrací se není co divit, že tam není energie. Tam není energie životní. A bez životní energie s tou hlavou, která nás vlastně drží v této nízké hladině. A ten koronavirus nám to jenom ještě tam jako podrží víc, aby nám to ukázal. Tak to je samozřejmě velmi složité. Ale já jsem přesvědčený o tom. Ale očistný, ne? Já jsem právě přesvědčený o tom, že to není naše přirozenost. Že když tam něco praskne, když se tam něco zlomí, když se tam něco rozpadne, spálí, takže ty lidi prostě se povznesou, že vstanou z toho popela, že prostě půjdou nahoru, jak s životní energií, tak ze svým zdravím, ze svojí odolností. Přesně. No a to je nejlepší recept na celou tu situaci i budoucí, protože my nevíme, jak se to bude dál vyvíjet a jediný recept na to je naše vnitřní síla a odolnost. A to není jiný recept. My nemůžeme spolehnout na nějakou vakcínu, jo? Což je prostě taková taky mantra, jo? Že nás z toho dostane. Jo? To je mantra těch určitých rozumově a technokraticky a možná i biznisově orientovaných lídrů. Jo? A ano, já chápu, že se s tím člověk chce ztotožnit.
Jo, že chce vidět to světlo na konci tunelu. Už aby to tady bylo. To nás z toho zachrání. To nás z toho vyvede. To je to ono. Medicínsky vlastně naprosto logicky. Ale my víme, že ta medicína má velmi úzký jakýsi obzor toho, co se ve skutečnosti s náma děje jako s lidskýma bytostma. Takže já bych rád, aby... A lidé určitě, ti, co sledují cesty k sobě, tak ti jsou na této cestě. Tady jde jenom o to, aby to pořádně v sobě kultivovali, aby kultivovali to, že vlastně máme jako ten fénix z toho popela prostě vzejít a že před úsvitem je největší tma. Jo? A že teď jsme tam. Teď jsme tam. A teď můžeme prostě vyrůst. Teď můžeme splanout tím ohněm prostě a začít si u sebe. To je to geniální na tom. My nepotřebujeme teď tady budovat opravdu nějaký světový řád. Já osobně jsem přesvědčen, že si to máme vybudovat každý u sebe. A ano, když to nebude v baráčku, bude to v paneláku, kde zaťukám na sousedy, napeču bábovku a řeknu, hele, tak co prostě s tím uděláme tady. Jo? Dobrý, vypadá to, že to je všechno v prčicích, ale tak pojďme se aspoň potkávat a já nevím, ano. Zahrajme si na kytaru, nebo si zahrajme člověče nezlobce, já nevím. Ale prostě něco pojďme udělat jinak, pojďme něco změnit. Ať je to tady nebo tady, pojďme prostě budovat ten novej druh sounáležitosti. Ten prostě od toho skutečně, od toho srdce. Jo? Ne, že nás musí spojit jenom krize a my budeme šít roušky, a když se jeví, že to nikam nevede, tak se zase zavřeme do těch svých domovů a kašlem na všechno. Ne, teď je ta doba. Ty roušky, dobrý jako momentum, ale teď je ta doba. Teď je to na nás, aby jsme tu sounáležitost a ten svůj mikrosystém, ten mikrosvět si prostě vybudovali podle svýho. A já slyším ty lidi, kteří říkají, to nejde. To nejde, protože nemáme peníze, protože máme opatření, protože nesmíme tohle, protože musíme támhleto. To jsou ty triky, přes který, ty překážky, přes který nás to nutí přeskočit. Protože když přeskočíme tyhle překážky, co nás může v životě potom ještě dostat na kolena? Co nás může dostat na kolena, když my překonáme tohle? Já jsem přesvědčený o tom, že málo co. Že málo co. Tohle je vlastně v podstatě takový benefit i pro společnost. Já jsem se totiž chtěla zeptat, jak ty vnímáš, nebo jaký benefit vnímáš pro společnost? Mluvili jsme o jedincích a teď, jak z toho vlastně bude, může těžit, nebo jak z toho může vyzískat ta společnost? Co se díky tomu koronaviru ve společnosti může a má změnit? Je to pro mě těžké na to odpovědět, protože já nevím. Nicméně... Jo, mluvil jsi o sounáležitosti. Pokud ano, pokud to vztáhnu třeba na to, že všechno existuje v tom mikro a makro a třeba já to vztáhnu na to, co je moje doména, tedy řešení lidského zdraví, tak si představuju, že já jsem společnost několika desítek bilionů buněk. Jo? A každá ta buňka je svým způsobem testována a nějak se má v tom celku. A když to, co se podle mě stalo s tou naší společností, je, že my jsme se jako vychýlili od toho svého zdravého středu, svým způsobem jsme si toho nevšimli, neřešili jsme to, byli jsme k tomu lhostejní. A teď máme možnost se do toho středu začít vracet. To znamená, že od té jedné buňky v mém těle, což jsem já jako třeba jednotlivec, jako Honza Vojáček, až po celé společenství, což může být Česká republika, já nevím, Evropa, svět, takže může dojít k nějakému posunu. Jako kdyby se ta jedna buňka zjistila, tyjo, já jsem něco jako vnímala špatně, já jsem vlastně něco přehlížela, co kdybych se dala dokupy. A když se dá ta jedna buňka dokupy, ta druhá buňka, ta třetí, navzájem si budou pomáhat, tak celý ten systém se změní. Co, jak to bude vypadat ve společnosti, tak za mě vlastně ta hluboká sounáležitost je něco, co podle mě definuje nás jako lidi na úrovni toho lidství. Ano. Jo, když se podíváme od válek a koncentračních táborů až po nějaké katastrofy typu
povodní, požárů, zemětřesení, čehokoliv z těchto krizí, tak vždycky tam největší roli zahrála ta hluboká sounáležitost mezi lidmi. Vždycky. Když se podíváme na ty některé zprávy z koncentračních táborů, jak ti lidi se tam semkli, jo, tak to jsou prostě ty zprávy, to je to, co tady potřebujeme. My jsme se příliš tím ego schématem separovali jeden od druhého, jeli jsme si to tak jako na sebe, ty věci, a ještě ve velkým jako zkreslení, co je správné a co není, ať pro nás nebo vůbec pro to naše okolí. A díky tomu ta sounáležitost se vlastně smrskla velmi někdy na nějaké lepší či horší vztahy v rodině, ale Bůh ví jaký, když to vidíme, co se děje na úrovni vztahů v rodinách. Takže tím pádem ta sounáležitost, ta hluboká, taková ta srdečná, hele, bez ohledu na to, jak teďka na tom jsme tady na to společně, dáme to prostě. Tak to si myslím, že teď máme tu obrovskou příležitost a že to by mohlo být výsledkem toho posunu té společnosti. Přesně. Jo, od toho takového neoliberalismu po to, já nechci říct nějaký bláhový jako ideologie. Sluníčkářský ideologie. Jo, to vůbec nemusí být v tomhle duchu. To je opravdu jenom to, že my se znovu dostaneme trošku za tu naši hlavu, za ten náš rozum, protože to je za ideologiema, to není o ideologiích, a dostaneme se více do toho svého těla, do těch svých pocitů, do toho svého srdíčka, prostě a to opravdu může znít ezo sluníčkově, ale prostě všichni o tom mluvíme pořád, mluví o tom všechny různé typy náboženství, i když okleštěný řekněme, dogmata a schémata, a mluví se furt o tom samým. A my teď máme tu možnost. Ne kolektivně z mého pohledu trpět, to už tak trošku jako dát stranou a říct, co vybudujeme. Co společně vybudujeme hezkého? Co společně vybudujeme nového? Jak to bude vypadat? A ta výhoda je, že to můžeme opravdu, a to znovu opakuji, udělat v mikrosystému svým. Jo, to znamená ve svém domě, ve své vesnici, ve své rodině. To je to, co udělá pak ten vlnový efekt. Že se to rozšíří do té jako společnosti. Protože tohle, když udělá dostatečné množství lidí, tak se ta přehrada protrhne a naraz se to začne šířit. To víme, že ta vlna sounáležitosti se umí šířit úplně nádherně. Když to shrnu, tak v podstatě naše společnost, nebo my jsme se někam vychýlili a ta výchylka byla čím dál větší a teď přišla určitá rána. Je to jedno, kdo to způsobil, která nás nějakým způsobem očišťuje, abychom se zase narovnali a pochopili, že vztahy, partnerské, mezilidské vztahy jsou nejdůležitější. Že to není hmota, že to nejsou peníze, ale vztahy. Ano. Ta sounáležitost. Ano. A tam je to podstatné ještě si říci, že je to o budování hluboké sounáležitosti k sobě. K sobě jako jednotlivci. Protože v okamžiku, když chci něco předávat, když chci něco autenticky žít, tak to musí vycházet ze mě. To nemůže být něco, co mi někdo řekne, že to udělá dobře mému zdraví, nebo téhle společnosti, nebo teďka. To musí vycházet ze mě. Krásně o tom vlastně píše Bruce Lipton v té své knize Libánkový efekt, kdy lidé si myslí, že když jsou zamilovaní, že ten pocit zamilovanosti v nich způsobuje ten partner. A ono je to tak, že vlastně při té zamilovanosti se uvolňují do těla určitý látky, který omezují lidskou mysl, rozum, a tím se člověk dostává do srdce a víc miluje sám sebe. Takže vlastně a celý svět v podstatě. A díky tomu se miluje toho partnera, ale díky tomu miluje vlastně opravdu celý ten svět. Každý asi zažil, doufám, pocit zamilovanosti z hlediska toho, že dělá takový bláznovinky. Jo? Nic není problém,
Dokonce ano. Lidé, kteří měli bolesti, naráz bolesti nemají. Jo, ti, co měli nějaký problém, naráz to takový problém není. Jo, a to je ono. To je to, že vlastně ty látky, které se zaktivují tím pocitem sounáležitosti, svým způsobem utlumí mysl. A co se stane, když se utlumí mysl? Víc se dostane na povrch ta energie srdce. Tím se stane to, že lidé se začnou více milovat sami sebe. To je ten pocit blažený, to je ta blaženost, ke které mnoho těch mystiků jako směřuje a chtějí tam dojít. No a tím pádem přirozeně potom milují i to své okolí a snaží se ho kultivovat, chovat se k němu hezky, láskyplně. Tak tady bych chtěl říci, že my musíme začít u sebe. My musíme začít u sebe k nalezením láskyplného, plného, hlubokého pocitu sounáležitosti vůči sobě, kde naše mysl, ego a jeho traumata a schémata nám v tom brání, protože ty různá zranění a přesvědčení a to, čemu se dají říci ty vnitřní sabotéři, nám vlastně nalhávají, že si lásku musíme zasloužit, že si ji musíme vydřít, vybojovat, že nesmíme si dovolit zklamat, musíme se zavděčovat, musíme prosit o přijetí. O přijetí druhýma lidma. A tady tohle je za mě největší iluze, která je vytvářená naší myslí a našimi nevědomými procesy, našimi vnitřními sabotéry, naším vnitřním kritikem, naším egem, která se podílí na naprosté většině těchto potíží, protože devastuje ten systém. Protože projevy tohoto, této devastace, jsou potom veškeré formy sebedestrukce, to znamená emoční dramata, volby špatné v životním stylu, čili kompenzace nevhodné od televize, sociálních sítí, alkoholu, drog, tím pádem modrého světla, tím pádem spánku špatného, tím pádem alkoholu. A to už jenom doklepne potom ten proces, do čeho? Do nízké odolnosti, vychýlení ze svého zdraví. A co udělá virus? Řekne, hele, sorry, jsi mimo svůj střed. Mm-hmm. Jsi mimo svůj střed. A kde jsme začali? Začali jsme od hlubokého pocitu nepřijetí sama sebe, od hlubokého pocitu nesounáležitosti vůči sobě a nelásce vůči sobě. Takže tady doufám, že tohle by mohlo se stát, že vlastně lidé tento rámec svého bytí opustí. Prostě se rozhodnou už mu říct dost. Hele, já už se nebudu mrskat, já už se nebudu bičovat a jak si se stane nějaký ten proces toho sebepřijetí, a to si myslím, že se v té krizi může stát, kterou procházíme. Určitě se i děje. Já tomu věřím na 100%. Honzo, vzpomněla jsem si na film Mesiáš, kde vlastně ten rozum versus cit, srdce, je nesmírně silně vidět. Je to nesmírně silně projevený a s každým to otřese, on má několik dílů, film Mesiáš, a s každým to otřese si uvědomí vlastně tu obrovskou škodu, kterou způsobuje rozum, který není propojený se srdcem, když je oddílený od toho srdce. Ano. To si řekla podstatnou věc, že někdy to může vyznívat, že to je proti rozumu, že to je zlo, že ego je zlo, prostě jenom čistě samo o sobě. To tak opravdu není. Tam je to důležité, jak si řekla, ta odpojenost, že kdo je tam ten šéf, kdo je tam ten velitel, kdo to vlastně ten systém vede někam a kdo komu má sloužit a jak. A tyto filmy nebo seriály, které zprostředkovávají ty vhledy do těch takových starodávných, řekněme, zákonitostí, jako jsou různí proroci, kteří vlastně po tomhle světě chodili a oni vlastně zprostředkovávali tu možnost, že my se můžeme opravdu z hloubky srdce milovat, že můžeme mít tu bezpodmínečnou lásku, že můžeme mít to bezpodmínečné přijetí ze srdce a že k tomu máme ten rozum, který nám v tom potom světě daného kontextu života, společnosti pomáhá.
Ano. Aby jsme se v něm orientovali, aby jsme se domluvili, aby jsme si ten svět nějak hezky třeba i uspůsobili, aby jsme nemuseli jenom žít, já nevím, někde v lese, bez jakéhokoliv zabezpečení. Takže tito proroci vlastně toto zprostředkovávají. Jak vlastně by to mohlo vypadat? A tady bych chtěl říci, že co je moje jako takové vnitřní přání, aby lidé nečekali na spasitele. Aby nečekali na spasitele. Aby se stali sami pro sebe tím spasitelem. Jo? Nepotřebujou nějakého zázračného léčitele, který je vyléčí. Nepotřebujou, že přijde nějaký nový Ježíš Kristus nebo kdokoliv, který to tady prostě vyřeší a my naraz všichni se budeme milovat a budeme zdraví a budeme... Ne, my to máme všechno u sebe. Ano. A teď, co ale nemusíme být na to sami. Tady se vracím k té sounáležitosti, že my to prostě společně můžeme hledat. My můžeme být ten mesiáš. Společně. To nemusí být jedna persona, na kterou budeme 10, 20, 50, 100 let, 1000 let čekat, než teda jako konečně přijde a spasí nás tady a my konečně budeme žít tím zdravým způsobem života, tím láskyplným způsobem života, tím životem v té plné sounáležitosti vůči sobě a vůči druhým lidem. Takže já bych rád, aby lidé nečekali. Není na co čekat. Přesně. Co když je ten mesiáš koronavirus? Jo, kdo to ví? Kdo to ví? Co když jsme to jenom špatně pochopili nebo špatně to chápeme, protože zároveň trpíme, což prostě v tom procesu té obrody, kdy ta naše mysl a to naše ego trpí tím procesem, kdy se rozpadají ty věci, kdy odcházejí někteří lidé, jo, už prostě umírají nebo jsou vážně nemocní. Takže já bych rád opravdu, aby zkusili lidé na to vzít si jinou perspektivu, jiné vhledy, jiné pohledy, aby zkusili jít k sobě, do klidu, aby to nesnažili se vymyslet jenom, ale aby přivzali to srdce k tomu a aby se ho prostě zeptali. Aby se ho zeptali, co se děje. Já jsem přesvědčený o tom, že když se někdo s plnou odvahou a autenticitou zeptá, že dostane odpověď, tak se zeptejte, na co potřebujete. Ale zeptejte se sami sebe, nepotřebujete nikoho jiného, nějakého odborníka nebo nějakého... Jo, ano, přináší dobré vhledy, ale nezapomeňte se spoléhat taky sami na sebe a svoji intuici, svoji moudrost. Každý to ví. Každý to má v sobě. Každý. Jirka Ledvinka promlouvá, má to tak daný. Ale to znamená, že já nemám možnost komunikace s vyšším vědomím, s vyšším já, se svou moudrostí, se svou inteligencí, která je pro mě ta správná. No samozřejmě, že mám. Ale nejde to přes hlub mé mysli, která by mě neustále se snažila vytvářet nějaké teorie, co bych měl a neměl teďka rychle udělat, co bych měl jako se s tím vypořádat. To nejde vymyslet. To jde jenom z toho klidu počkat na impuls. A ten impuls následovat a konat. Lidé si to často pletou s tím, že to je apatie. Jakože teda budeme ležet doma na gauči, to o tom vůbec není. To je jenom to, že vlastně najdeme v sobě ty zdroje. A nebo pospolu z hlediska tvoření té sounáležitosti. Jo? Sousede, pojď, tamhle, co bychom mohli udělat tady pro to svoje okolí. Vyčistit, čeho se zbavit, co udělat. Jo? Co vypěstovat třeba, jak si pomoct, ty mi tady to, já tobě tohle. To je to. Já vím, že to zní možná jako komunisticky, jo? Ale bych nerad. Jo, protože já bych chtěl, aby to lidi vnímali za těma ideologiema. Ty byly opravdu zase vytvořeny hlavou, aby něco zase ovládali, aby zase něco. Jo, tady jde o to jít za ty ideologie, jít za církevní dogmata, jít za to k sobě, do sebe. A tam každej to ví. Každej to ví, co je to správné a že všechno je v pořádku. Je to tam vždycky. Od začátku života až do smrti. Kdy jsem četl spoustu krásných příběhů o umírání, kde prostě ten člověk je absolutně smířený, sleduje za oknem prostě švitoření ptáků a odejde. Úplně v klidu, odejde.
že všechno je v pořádku, za každý okolností, i v době umírání třeba. Takže to drama, co vlastně jsme schopni vytvořit, je ta nástavba. Protože vždycky má všechno řešení. Vždycky. To drama má vždycky řešení. Teď je jenom otázka, z jaké pozice to řešení budeme hledat. Jestli ho budeme hledat z paniky, hysterie, strachu, anebo jestli ho budeme hledat z klidu. A já jsem osobně přesvědčený, že to jde, že to pouze není tak snadné, jako z hlediska toho dramatu té naší mysli. Čiže to je jasný, že ta reakce rychlá tam přijde. Je to v prčicích, strach, co budeme dělat, jak, co, jo? Tak ta prvotní reakce je normální. A když my jsme trošku schopni toho nadhledu poodstoupit malinko, nechat to drama trošku jako projít, tak pak ta druhá fáze může být jít do toho klidu. Chápu to drama té mysli, jasně, všichni máme ego, všichni máme mysl, jasně, chápeme to, OK. Prostě z pozice té reality se to jeví jako, že to je dramatické. Ano, ta mysl k tomu musí takhle přistoupit. Hroutí se něco, musím řešit nějaký problémy, musím řešit nějaký situace, krizový. Jasně, tomu všichni rozumíme, ale odnést si z toho něco navíc a způsob řešení už je jiná otázka. A to už může být mnohým. To může být úplně z jiné energie. A to je to, co když se lidem podaří, tak si ošahají úplně jiný principy fungování v jejich životě. A já jsem právě přesvědčený o tom, že když si tohle ošahají, že už je nemá co skolit potom. Co přijde horšího? Horší virus? Horší krize? Horší něco? Možná ano, ale už na to budou úplně jinak připraveni. A budou to jinak vnímat, veď? Vnitřním klidem. Budou umět reagovat jinak. Protože si vyzkouší, že to jinak jde. Ti, co se to nenaučí, tak budou reagovat stejně zase propadáním se. A tím pádem zase snižováním své odolnosti a zase zvyšováním rizika, že to fakt blbě dopadne. Tak to přece není efektivní způsob. Efektivní způsob je ten, který vede k co nejlepšímu řešení, ze kterého vyjdu posilněnější, silnější, odolnější, kde pochopím, kde něco změním, něco se posune k lepšímu, což můžeme nazvat lepšímu, zdravějšímu z hlediska mýho tématu, co řeším. Co by si doporučil lidem, kteří teď vyprovázejí někoho na onen svět, čili který někdo umírá nebo už umřel a mají velkou bolest a velké problémy se s tím vyrovnat. Co bys jim doporučil? Tady... Nebo jaký na to máš ty názor, na smrt jako takovou a co bys jim doporučil v té fázi umírání? A to není jednoduchá rada, protože truchlení je něco, má určitý fáze, kterým by si měl člověk projít. To není tak, že popírám smrt, nebo že se mě to netýká. Že to bolí, že jo? Ty fáze prostě toho truchlení jsou naprosto v pořádku a projít si jem a vědomě, to znamená, co cítím teď, ano. Bolest, smutek, popírání, až v ideálním případě po přijetí, což vlastně tomu člověku může zase pomoci žít. Jo, protože lidé, kteří provázeli někoho smrtí, tak potom si mohli odnést, kromě truchlení, které je zcela přirozené, větší náboj do života. Jo? Ne devastaci lítosti, že už tady není ten jeho blízký, že by ho tady chtěl mít a on už tady není. On už tady není. To je prostě fakt. Nevíme proč, jak, co. Není tady. Projít si tím truchlením je zcela v pořádku, na místě. A co potom? Ano. Co potom? A to potom je, jak můžu já žít, než přijde můj okamžik. Jak můžu žít mezi tím? A jestli to bude den, týden, nebo 10 let, 20, 30 let, jak je chci strávit? Chci je strávit ve strachu, v lítosti, v chamtivosti, v závisti, nebo je chci strávit prostě s pocitem krásným vztahu sám se sebou, se svým blízkým okolím, s tím, že respektuju svoje biorytmy, svůj životní styl druhých lidí. Jak to chci strávit? Tak ta rada opravdu není jednoduchá pro tyto lidi, ale zase je to, že jim může pomoci ten klid sledování
životních rytmů, to znamená jít někam do přírody, vidět, že umírají stromy, umírají zvířata, že ten koloběh toho života prostě se nedá zastavit, to je něco přirozeného. My všichni jsme toho účastní. A samozřejmě, že naše ego a naše mysl nechce umřít, protože naše mysl a naše ego má strach víc než se smrti z umírání. A to je přirozené. Tak to tady máme. Aby jsme se i ochránili, aby jsme si třeba svým způsobem i života vážili. Aby to nebylo tak jako, že no tak, tady umřel někdo na ulici, no tak co. Takže to tam k tomu patří. Ale znovu nám to může pomoct žít. Žít plnohodnotnějším životem. A myslím si, že když lidé si tímto teďka procházejí, tak v té fázi truchlení to nemá smysl toto řešit. Mm-hmm. To má smysl jenom si tím projít, těma jednotlivýma fázema, než dojde k tomu přijetí. Nesmí se zaseknout v nějaké té fázi. A být připoutaný k tomu. Tak. Ano. Jo, zaseknutí v nějaké té fázi se potom stává destruktivní pro toho člověka v čase, že třeba je ve fázi smutku, lítosti, popření, zaseknutý rok, dva, ano. 10 a stále ještě nepřijal ten jasný fakt, že prostě už tady ta bytost není. Jo, takže projít si těma fázema vědomě, dneska se dá i dohledat, jaké ty fáze jsou, podívat se na ně, vědomě si tím projít, vnímat se, vnímat svoje tělo, svoje pocity, projít si tím a v ideálním případě to trvá zhruba měsíc a půl, tato fáze truchlení k tomu přijetí. Jo? Tak když se to hezky podaří, tak prostě potom si z toho odnést tak a teďka je to na mě. Teď jsem tady já, abych žil. Ne, abych se litoval, že už tady někdo není, ale abych žil. A jak ten život má můj vypadat? A to už jsme tady se snažili nějak naznačit, jak by to vypadat mohlo, aby byl kvalitní, aby byl plný odolnosti, síly. Honzo, já ti chci poděkovat za nesmírně moudré vhledy a názory. Myslím, že to divákům hodně pomůže. Co bys tak jako na závěr chtěl vzkázat divákům, nám všem? Já bych chtěl vzkázat, aby opravdu tímto procesem prošli jako těžkou, sice hutnou, ale školou o životě, do které patří i učení o smrti. Ze smrti se stalo tabu, vytlačujeme ji na okraj společnosti. Pojďme to uchopit jako učení se o životě a smrti. A možná se jeví, že se mi to dobře říká, že jsem třeba neztratil někoho blízkého. Já taky to nemám tak, že je to patent na chytrost, na pravdu. Jde o to, aby lidé si zkusili z toho něco pro sebe vzít, cokoliv, co by jim mohlo pomoct se dostat z těch nižších frekvencí bez té životní energie výš. Ať je to prostě pohled do slunce, nebo je to nějaké jako snaha o přijetí, nebo snaha, není to správné slovo, cesta k přijetí sama sebe od srdce, tak že tohle nás tomu může naučit. A kdyby se to podařilo jednomu, druhému, desátému člověku, tak jsem stoprocentně přesvědčen o tom, že se to děje a že vlastně to může vytvořit nový normál, nový standard, který nemusíme vymyslet. My ho uděláme skrze sebe, skrze tu svoji cestu k sobě a ono se to potom všechno samo ukáže, už co to má být ten nový standard. Moc ti děkujeme. A těším se na nový standard, který vznikne ze sebelásky. Ano. A sebepřijetí a sebeúcty. Já moc děkuju za pozvání a to bych si moc přál pro všechny, kteří se na nás dívají. Já taky. Měj se krásně. Děkuju.